Co to bylo? Nemám tušení. Měli bychom se podívat ven. Počkej na mě. Jdu s tebou. Proč se nic neděje? Hej, hráči! Můžeš nás ovládat kurzorovými šipkami a mezerníkem mezi námi přepínat. A nebo nás můžeš ovládat myškou. Někam ukaž levým tlačítkem a když tam můžeme dojet, Aniž bychom něčím hýbali, tak tam jedeme. a když někam klikneš pravým, tak tím směrem zkrátka zkusíme jet. Překážky, nepřekážky. No a tvým cílem by mělo být dostat nás oba ven. A dávej pozor, ať nám neublížíš. Když nám něco hodíš na hlavu, nebo